Nazdar lidičky, vítám vás do pořádného průsedu s naší laninkou ve hře Rise of the Tomb Raider. Nebudem to dlouho okecávat a jdem rovnou na to. Myslím, že tohle bude pěkný průser. Tak jdem. Co pak nás tady asi čeká? Tady vidím nějakou bedínku, kterou bychom si mohli vzít. A asi... Hej. Vylez. Mrtvej? Jsteš mrtvej. To nechci tohle. Tě chci vylutovat. Už mi jde. Takže. Nic není zadarmo. Tady se nám něco hroutí. Kropík, jo. Tak ne. Již, mi jde potem. A máš to v hlavě, vole. A co pak tady máme? Bedínku a nějaký... Luťák, jasný, to vždycky beru. Týhle věcí, toho se prostě... Jsme si udělali zápalnou lahev. Už tady máme pár buzerantů. Proč jim trošku nezatopit, že jo? To se dobře schvával, ty šmejde. Je ještě nějaký mrtvej. Tady vidím náboje. To nepotřebujeme momentálně. A tady bude nějaký pak. Trošku wow. They might have set up some traps. Don't worry, I'll kill anything that moves. Just take it slow. Stay sharp. Tak jo. A pá, kluci. Zhořeli jste oba. Zhořeli jste pěkně. Tak co mi dáte? Nějaký. Co jste přišli? Tak se vám podíváme. A zjistili jsme, že jste prostě jste zavřeli za sebou. Píska, tak prolezem tady tou dírou, ne, jako co jde, že jo, já jsem Lara a já jsem prostě vykrádačka hrobek. Tichu. Mohl být trošku. Tady. To bylo rychlý, to se mi povedlo. Untie me. I'll kill every last one of them. Easy, Sophia. So much bloodshed. We're losing too many people. Ah, kafičko. Maybe people have sacrificed enough. It's all we've known. I misjudged you, Lara. Tell me how I can help you. I've got to get the rest to safety. But the entrance to the catacombs is blocked. I'll find a way to clear it. Takže uvolníme vchod do katakomb, jo? You didn't have to help us. I will remember that. A já jsem chtěl to za tebou. Víš, ono... To všima tady můžu pokecat. A vy s tebou si pokecá, chlape. Takže tudy. Tudy to projdem a otevřem cestu do katakom. Nebo kam to povídala. No. Skočím dolů. Nic se mi nestane, já zkusím to skočit tamhle. Třeba to chytím. Chytil jsem, to je dobře. A hezky nahoru.
There it is. Maybe I can unblock it from here. Dáme mu volnit odsáď. I na to přijdem. Jsem dolů. Pak to tady máme. This should do it. Ale. Nová výbavička. Výbušné šípy. Tak dávej. To budem. Máme plný. Máme taky plný. Máme plno výrobních. Budeme vyrobit tyhle ty. Pouřáky ještě. A plameňáky. Plameňáku máme taky plno. Takže my budeme potřebovat momentálně příštivý. Kluci, já vám pomůžu. Já už jsem tady nahoře. Dobré dveří a je to. Nic super složitýho. A jak ta Lara teď otevřela ty dveře, to nevím. They'll be safe in the catacombs for now. I know you seek the divine source, but my people will die to protect it. Your people are already dying. You can't protect it forever. We've lasted this long. But for now, I'm glad to have you as an ally. They're converging on the tower. We still got people there. Get the others to safety. They'll need you. Topio, ale Lavinka byla vždycky tvůj spojenec. To jsi ale nechtěla chápat, viď? Dobíme si výbušniny a budem to tady krosit. Pak máme nějaký hajzlí. Hej, to můžeme prozkoumat. Nelze přečíst. Škoda, že to nejde přečíst. Jestli máme nějaký záznamy, můžete si je přečíst, jako vždycky. Žádná změna. A jdem to tady vykrosit. To tady... Chlapci... z Trinity. Mají se náma těžký. A další záznamy. The flora of our valley. A že bychom to tam mohli někom přečíst? Já myslím, že to bude. Ukaž. O pokus nic nedáme, ono... Víc zkušeností bodů. Jo, 25 expů, mapa aktualizována, tak se ukáž. Tady je keška. Označíme si ji, ať ji najdem. Jo, ono je tady dole, jo. Musím jako takhle debilně přehlíd. Já jsem kus vola prostě, no. Klidně mi to řekněte do komentářů, ale už to, tak už se o tom takhle mluvím, tak můžete klidně moji krásnou, no moc krásnou, moji tvorbu sdílet a čím víc lidí to uvidí, tím já budu spokojenější a tím ty videa budou vycházet častěji a YouTube si snad uvědomí, že kvalitní tvorba se musí podporovat. Nebude mi ty moje záznamy tak kurvit. Tak jdeme. Lavinko pomalu, samozřejmě. Takhle to nejde. A hop. A seš tam. Lara, I'm here. But we're taking fire from the Thomas. I need you to get Trinity's attention. Any way you can. Leave it to me. I can do this. Já to sní, že to zvládnu. Počkej, tohle jsem nechtěl, tohle. Jo, to je přesně to, co bylo potřeba udělat. Prošplhat se, odpálit bránu a... Šmejt jedni. Kde jste? Tady to máš do hlavy. Ty po mně házíš granát.
Já ti naštěstí stínu skočit. Hej, ty máš, já ti dám granát, vole. No, myslím, že to nepřežil, ale... Ještě někdo. Kde seš? Nejde. Oni budou někde jinde teďko, no hajzlové. Hej, vybereme tu truhličku, už máme tu možnost. Tady spoustu. Spoustu lootu, vidím. Tady se ty šmejdi schovávají. Nevím. Já si chlapci vyberu. A šípy. Ne, takhle ne. Tvej. Mrtvej. Tak jo. Chceš to mít? Máš to mít. Já ti dám, tyhle mě tady. Vole. Vrtulníkáč. Jo, takhle vy. Nedopadlo to s váma dobře, co? Šmejdi jedni. Jestli vemem tenhle důď, hodíme si léčí, a nemusíme, my jsme zdraví dost. Pak máme těch mrtvol víc, tady je. Volky, tak je chtěl vybrat. Pape. Děkuju. Ještě tebe si vemu. To byli naši. Šmejdi jedni. A máš to tam, šmejde jeden. Nebudeš mi tady to, můj nový kolegy, zabíjet. Si tady vyrobím za stele ten. Zabijácký šmejd. A. Bomba. Jsi ty hávečí bomb. Iš mejde. Tak jo. Není to čistý. Já ti dám granáta. Já ani takový, jako se mnou si nezahrávej, chlapče. Vidím tady nějaký lůťák, takže si ho vyberem. Nebezpečné používat. Vrátíme se zpátky kluku a šípu. Jako a nejbezpečnější. Jo, to je ještě furt po mně útočí nějaký šmejdi. Tady jste. Jacob, it looks like we've got the upper hand. Good work. Those choppers should be in range soon. They're here. Dobře. Tím dali helikoptéru. Tak je, teď tady můžeme prolutovat to, co jsme nám tady zbylo z těch našich nepřátel. A náboje, ty se hodějí. Tady toho šmída. Vyberem tohle taky. A to nevyberem, ten má všechno, co nemíme potřebem. A tady byla ta keška. Ukaž mi kešku. Keška je potřeba. Tady ještě spoustu mrtvol.
Ty nemáš nic, co potřebuju. Děkuju, to si vemu, to si půjčím, jako určitě. A ještě tady pár mrtvolek. Jedna mrtvolka. A tu můžem. A jdem se podívat dál, co pak nás tady. Ta překvápka. Ještě kouknu rychle a nic. Co pak nás tady překvapí? Tady něco? Hele, mapa. Když už tu mapu máme, tak se podíváme na nic. No jo, tady jdem. Já si zase nějaký. Wow. Myslíš to vážně? Ty chcípni. Já bych si mohl nějaký šípy vyrobit, že abych tady nechodil jenom. A tady nějaký jsou taky jenom. A už mám plno. Nedoběh, chlapče. Trošku ti to nevyšlo. Že to se stává, no. Takhle po mě vybíhat. Jo. Já se s tebou srát nebudu, chlapče, ono. Lepší, když tě sundám já, než ty sundáš mě, ty pobrněný prase. Pak tady máme spoustu nábojů. Asi chtějí, aby jsme byli trošku lépe zásobení. Ale my jsme dost jako, myslím, že zásobení nábojema a takovýma věcma. Mě o sobě vidí. No, the Atlas could be down there. He's right, we can't risk it. They won't give up without a fight. All right, let's get this hatch open. We'll go in when our backup arrives. A jste v hajzlu, chlapci. Tak pojď. Je ten šmejt. O, mluví mě drtěj tu. Tak jo. Chcete těžkou palbu? A ty mít. Dávám, dávám, šmejdi. Jdem. A s váma to vyřeším jednoduše. Já se s váma nebudu srát s nějakým tímhletím bordílem zabijáků. Jacob. They're gone. I fear this battle is far from over. Will you tell me more about this place? You've earned that much. Come with me. In ancient times, our prophet brought the divine source to this valley. My ancestors built Katesh to protect it from the outside world. To what end? What is the divine source, Jacob? An artifact from a time long forgotten. We believe it holds a fragment of God's soul.
Legend tells us those who beheld the source were granted immortality. But others have always been drawn here, seeking its power. Trinity. Yes. They seek to spread their darkness across the world. With the source, their soldiers would be unstoppable. Then help me find it before they do. This is not your burden. Of course it is. My father died for this. You can't fill the emptiness inside you, Lara. You can only set it free. I'm gonna find it. With or without you. Wait, Sophia, let me go. I have to do what I can. You spilt blood for us. I want to help. You know where the Atlas is? The cathedral. In the archives below. But we won't follow you there. Why? What will I find? There are others. The deathless ones. They will kill any who trespass. My father believes they will stop Trinity. You can't take that chance. I know. Here. Take this. It will help you reach the cathedral. Cívka drátů jsme dostali od Sofinky. Sofinka nás nechce pustit do katedrály. A tak tudy asi neprojdeme. Nevadí. To bychom ještě dneska mohli stihnout. Tam pak máme jít. Tady to projdeme. A určitě ještě dneska něco stihneme. Dávím to trošku rychleji. Aha. Jasný. Hopsík a ječko. A budeme se houpat. To Laro, máme si hodit pěknou tlamu. To by nedopadlo dobře. Teď už v minulém díle jsme docela dost jako popadali. To spíš pochcípali. Tamhle je. To fungovalo taky. Jo, a my takhle můžeme až nahoru, na tyhle ty vyháknutý věci. Tak to je hustý, se mi líbí. Nějaký záznamek? Všichni to umíte přečíst. Jenom já ne. Jenom já jsem trůba, co neumí číst. No, tak tohle to bylo fousový, vypadalo to dost divně, že to nevíde, ale nakonec to vyšlo. Takže hop. A kam to vtekom vlezem? To by mě fakt zajímalo. Tam něco bylo, že by se tam dalo dostat? Vidíme to. Tady určitě něco bude. Nebo to je prostě jenom... Zpátky sem. No asi jo, asi jen zpátky tam. Teď to tady jen přeskáčem a... Zahákovat ke stěně. Tak, to je krása, tak to má vypadat. A hezky nahoru. Vidím něco? Nevidím nic. Jo, ten má údolí. Trinity will be everywhere. I know, but I have no choice. Čas kloubového luku. Takže. Teď jsme... v geotermálním údolí. Kde my potřebujeme se dostat zpátky dolů. Už. Myslím, že nebude takový problém. Tady jsem něco viděl. Tady v domečku.
Taký dobrý lootex. No jasný. Co jinýho by tam taky peří a nějaký zlatíčko. Si vyrobíme otrávený šípky. A jdem dolů. Je, peří. A hop. Vypadá dost nebezpečně. Tady odsaď mám skočit. Ne, hezky to tady přeskáčem. A mapa. Mapa aktualizována, jen se koukneme, jo, rychlovka. Jo. Tady toho je. To si asi všechno vyberu za kamerou, abych vám neříkal, že jsou ty nejlepší části věcí. Tady si skočíme dolů, až tady vidím bedinky. Plný mám. Tady jsme taky plní. Jsme taky plní. Nějaký ten lutík, nějaký ten záznam. Another difficult winter. Zima. Zima se blíží. To je jasný. Okay, já nechci to, já chci výbušninu. Výbušnina pomáhá. Bedinka sovětská. Část těžké pistole. Ona existuje i těžká pistole. Tady to prozkoumáme ještě trošku. Třeba tady něco bude. Ne, moc jsme tam skočili. Dávě pohoda. Dřívýho máme. Nemáme dost dřívýho. Kde my se potřebujeme tamhle ze stajnou dolů. A od tam se dostaneme tímhle tím způsobem. A hop. Jsem tady. Jel. Jo, my si můžeme odpočinout a podívat se na panoramata. Stačí. Nebudeme odpočívat. Lado, stávej. Čím to mám ukončit? Lado, halo. Ona se mi prostě zasekla? Lado, halo, stávej. No, hurá. A jdu dolů. Budeme se dostat v klidu do geotermálního údolí. Je to tady samej... A pojď se utopit, hajzle. Já ti dám. Dáný takový. Pavinka se skvělá v psovíčku. Vidět. Vy mě nevidíte. Já tu nejsem. Tak ne, hele. Otočte se, kluci. Hehehe, nevidíš. Jsem vás hezký bohcal. Takhle se to dělá, hezký nasteltík. Umělá inteligence je tak debilní, že to prostě nejde vzít jinak než na tajňačku. A něco bychom tady ještě mohli. Nějaký to léčivo si tady seberem. No. Jo, teď by se dalo dostat tamhle. Zkusíme to, podívám se nahoru. Tady tudy to bude. To se dalo celý
proplížit, co pak? To byla flaška, flašku nechci. To tady se dalo. Na ní má slíst, ale už jsme je vybrali, už je zbytečný. Mají tady něco schovaného, pěkného ještě, nějaký tajnej úkryt dobrých věcí? Nemají. To je akorát nějaký záznam. Lord Trinity. Čípečky ty si vemu a jdem zpátky nahoru. Pak tady někdo se tady schovává, nějaký další prazmrt. Já si myslím, že jsme v pěkným průšvihu. Kde pak byste se mohli schovávat, chlapci? Kde pak bych se mohl schovat já? Těma buzerantama. Který vás není sledovaný? Vás tady vybral postupně hezky? Všichni víte o všem, to je v prdeli. Jsi taky sledovaný od nějakého hajzla, ty šmejde. No nevidím to jinak, než abych to tady prostě rašnul. Tak jo, chlapci, jo, padlo to. Už nemáš masku. Blázne. Kolik vás tady ještě je? Hele, mě někdo dodat. No. To jsem ale idiot, já jsem si neuvědomil, že ho mám v zádech, ty vole. No nic. Budem trošku útočnější. A nebezpečnější. Máš tý obrněný prase. Máš taky tu prase obrněný. Chce mě bejt? Ne, no to ne snad. Tohle bylo dost nebezpečné, dost jako... Nebo bych se tam s nima proplížil? Tak ukáž. Ten vzadu je prostě neviditelný. Tamhle ty jsou těžký. Ještě ty šmejdy trošku oblbnout. A tady to prostě thinks the Atlas is beneath the cathedral. We're looking for anything that might confirm that theory. Like what exactly? Maps, anything that might confirm the intel. Why don't we just go down and get it? Because they also think that it might be dangerous. They want any additional. Hezký potichoučku. Tam je nějaký zmrt, to ten má palicu. Tohle sundám, tohle. Ale mohl bych ho sundat. Ještě tam jedinej, chlapče. Já si tě chci vzít ze zhora.
Ty máš šmejde. Je vás tě víc ještě. Někde tady ještě někdo bude. Já si myslím, že ještě někdy nějaký mrtvolňák. To ne mrtvolňák, ale nějaký šmejt. Tak já se tady trošku... Já nikoho nevím. Nikde nikoho nevidím a takže... Jsi tady? By byl klid? Se musím někam dostat ještě. Kam se tady odsaď? Kam je tu vůbec jdu? Taká velká oblast. Jsem tam, kde potřebuji bejt, nebo nejsem tam, kde potřebuji bejt? Ještě schovávaj dá. Tamhle nahoru se potřebuji dostat. Co řekl? To není jeho call. But he's gonna put a recommendation in for us both. Then there'll be an initiation ceremony of some sort. So that's it? That's all he can do? Look, some of those guys were on contract for years before Trinity gave him rank. Takže lidičky, já si myslím, že to tady ukončíme a tady v tomhletom průseru budeme pokračovat za nějakou chvilku. Takže vám děkuju za sledování, dík za lajky, dík za komentáře, dík za sdílka a zatím nazdar.